To je začátek. Teď budeme klepat kosu. No, ale uvidíš brzo. Pojď sem. Na chvíli. Dokumentace. Tak jsme zase u moře. V březnu, tentokrát na Kypru. Po nočním letu do Larnaky nás vyzvedli místní příjemní Slováci. Ubytovali, udělali ráno snídani, dali zázemí a teď vyrážíme na cestu. Po jižním pobřeží směrem na západ přes Larnaku, Limassol, někam k Akamazu. Uvidíme, kam dojedeme. V Larnace jsme se trošku zasekali. Musíme doprava. Ale pojď tam nějaký to. Tak vezmu po chodníku. Tak první z kostelíků tady. Pravoslavnej řecký. Máme 250 km. Mešita Hala Sultan Tekke. V jistém času prý třetí nejvýznamnější poutní místo islámského světa po Mece a Medině. Je tu pochovaná teta proroka Mohameda. Prej. Tak konečně jsme na správný svojí cestě. Ale furt se motáme kolem letiště. Aby jsem nafilmoval svůj vlastní pás. Blíží se večer, den první. Musíme ještě dokoupit zásoby, trochu se občerstvit a najít vhodné místo na první noc. Stmívá se tu brzo, takže nás čeká ještě pár kilometrů po tmě. Jaká byla noc, Kačenko? Byla zima. Byla ti zima. Ale někdo podle mě spala někdo. Nevím, jak to bude dál s náma. Proč? Protože chrápeš. Se mě bolí.
Tak naše první noc byla teda hlavně dlouhá. Aspoň někomu se líbí moje nohy. Jo, holky, těžší to mají. Beton na cestě nevěští nic dobrýho. Jo, kačiku. Bude vtipný, když tam napíšu k ty fotce raní, sraní. Jo, to budeš. Tamhle někam nahoru se potřebujeme vyškrávat. 10 kilometrů do kopce s převýšením nějakých 400. A je horko teda. Začínám se pomalu připalovat. Jsou ty správný cestičky kemperský. Pojď, Kačenko, pojď. To byl asi jeden z nejvyšších vrcholů naší cesty. Teď jsme skoro v 1000 metrech. A opět nás čeká asi 10 kilometrů po tmě. Historické benátské mosty vidíme jen ve světle našich kol. A vše je nakonec korunováno mým pádem v jednom výmolu cesty. Zbaleno a můžeme pomalu vyrazit. Pak se nám zatoulala Kačenka. Toalety pro lady v takovýmhle lese, pustině, se na ní podíváme. Jo, to půjde. Víme. Tak jsme mysleli, že už pojedem, ale nepojedem. Asi zatím nejzávažnější technický problém, co mě na cestách potkal, je utržený řazení, ale kolanko přeštíplý. Po pádu. Kdy to drží jenom na jednom, na pár drátech celý. To, že vyteklo mlíko, no tak jako budiš. Dal jsem duši.
40 kiláků. Ale teď 40 kiláků do nejbližšího servisu tady z hor. A to ještě, jestli vůbec tady na Kypru bude něco pořádně fungovat. Tak si držíme palce a napůl jedem, napůl jdem. Já jedu. Teda Katka jede, tak ona pojede napřed a vyřídí to tam a já tam odpoledne dorazím. Jo? Však na mě počkej. Nahoře. Moře. Nahoře. K moři by se netrefil. To bylo ode mne ale hnusný. Nicméně, kdo zná Katčin orientační smysl, tak to pochopí. Provizorně nastavený. Provizorně nastavený na nějaký trošku větší kolečko vzadu. Řadit se tam nedá, takže jenom přední. Jo. Nicméně, aby se dalo jet kousek po rovině, tak nevědu všechny kopce. Našli jsme servis v městečku u moře. No, máme to nějakých 40 kiláků tam. Tak, tamhle Olympos, nebo ten nejvyšší kopec v Mracích. A tohle to je Trodos. Krásný pohoří. Ale ty krpály jsou tady děsný. Tohle není cesta, to je protipožární průsek lesem. Cesta je tadyhle, kde jde Kačenka. Na co mi to ukazuje? Orel tam letěl. Vole, neříkej, že jdem tam. Máš čas. Jsme sjeli z hor, blížíme se k moři, k tomu Pafosu, nebo ještě nějak jinak se to jmenuje, ale to už je vedlejší. Uvidíme, jestli nám tam opraví kolo. Trošku se změnila krajina. Začalo foukat, odpoledne má pršet. Tak uvidíme. Jak to tváříš? Kyselý jak citron, ne? Pálí to na jazyku nějak. Ale strom je to nějaký frenákovník. Tam budou další. Zelené pláně a trošku památky na něco. Nevíme, co to je. Tak tenhle brod se nezdál nějaký nebezpečný, ale byl Kačence po kolena. Jeď, Kačiku, ukaž mokrý Mám to boty. ještě zkusit jednou. Se taky podívat, jak jdeš. Jsou to mrchnožrouti? No,
No, pěkný. No a ty teď nemůžeš tam ani zpátky. Nebo můžeš? Na to Projeď to. Tu jsi už mokrá. A zatímco si Katka suší bodky a ponožky, já využiju příležitosti a dám si jedno pivko. Řekni nám něco k tomu, Kačenko. Řekni, jak máš mokrý nohy, jak je ti zima. A že jdem spát do hotelu. Počkej, kde nám hlídá kola. Kolo nám hlídá místní policie. Marťas, na co tady čekáš? Na servis. Jestli vůbec ještě někam pojedeme. Tak zase sedíme na kafi. Kolo je v servisu. A jenom se může modlit, že servisman Černoušek dokáže vyměnit lanku k zadní přehazovačce. No ale kdybys viděl, na čem on přijel. No, přijel na skládačce elektrické. No, prodejná servis vypadal docela dobře, pěkný kola tam měli, ale ty kluci jako úplně se nezdáli. No, a výměnu lanka čekám 2 hodiny, tak doufám, že to aspoň dopadne dobře. Vůbec se na to netvářil nějak, že by věděl. Ale už měl vytažený to starý, takže už to stejně nějak musí dokopat, protože jinak už nikam nejedem. Tak za chvilku se uvidíme, jak to dopadlo. Again, this one was not straight, it was not centered. But I fixed everything. Jak se to kříží, jo? Přes Co? Přes tu... No,
cestou soutěžce Vegas. Tak kolečka jsme tady opustili. A jdem do soutězky. Už se usušil, tak se dostáváme do té asi nejúžšího místa. Poslední výspa civilizace na západě ostrova. Tak další ráno. Původně jsme večer chtěli zůstat ještě dole u moře, ale nakonec jsme si vyšlápli nějakých 240 vejškových tadyhle na hřeben poloostrova Camas. A udělali jsme dobře, protože už takhle jsme sem přijeli někdy ve 8. Už byla tma. Co bychom dělali dole? Od 6, když se setmí a v 6:30 padne noc. Stmívá se tu brzo. Je fakt, že je ten posun na východ znát a nezachrání to ani hodina času navíc. A Kačenko, budem vstávat. Tak všechno zabalený a vyrážíme zase na cestu. Kytičky. By spadla? Už jde dolů. Jo, pak máme někam dojet. Tak já jdem se tam podívat. To jsou doly. Doly? Doly.
Eagle. Jeden horník. Jenomže mám hlad, jak 3 dny zasypadnej horník. Je pravda. No pojď. Pojď. Já jdu taky. Máme půjdu na tu vyhlídku? Jo. Jak je šustá? Zase někam vylezla a nemůže dolů. Protože to klouže ty boky. Ještě, no, seš tam. Ano. Ne, to tam je. Je to zatím prvních 6 kilometrů víc otlačení než o jízdě. No ale odpoledne se dostaneme k moři a bude to zase jenom rovina, asfalt. Jsem myslel, že když jsme se vyškrábali nahoru víceméně pěšou, že aspoň dolů pojedeme, no. Tady se nedá. Takže i to udělám. Ještě trošku písečku. Písečný dům. Čenko jsme tu. Pojď, Matěj, pojď. A už zase tlačíme. Aspoň nějaká Katka je přede mnou, možná to vyjela. Já teda tlačím. Tak myslím, že dneska toužím po 2 věcech. Po pivu a po asfaltu. Ty vole. Když mají ty Němci dobrou pověst. Takhle jsme banán. A chutná jako banán.
Nasedáme a popoplujeme. Přes moře. Tak jsme se krásně vyspali. Že jo, Kačenko? Jo. Vedle hřbitova teta nepřišla, tak je to dobrý. No a od rána dneska horko a už zase šlapeme do kopce. Je to od startu 400 metrů převýšení, což nic není. Takovýhle řadě. Druhá oprava. Vlastně třetí oprava. Marťas dvakrát duše, jednou přehazovačka. Kača 0. Kača v pohodě. Kača si tady dává čokoládičky. No, dobrá. Po 5kilometrovém výšlapu si dáme 5kilometrový sjezdík. Akorát, že nahoru to bylo kamenama a dolů pěkně po asfaltu. Co tam je? To je nádhera je tam. Vidíte v Turecku a je. No, Kde to prý? Co? jo. Takže turecká část Kypru. Zásadní změna. Všude jsou vojáci a není datové připojení. Myslím, že to nezvládneš. Asi tam, jak je vidím tam. Jo. Jako zblízka.
Tak jsme se dostali na druhou stranu ostrova. Teď jsme v turecké části, přejeli jsme hranice, bylo to zajímavé. Projeli jsme asi 2 městečka jejím špinavým předměstím. No a teď jsme nějaký památní vojenský místo. Šla pejrá. Ráno v místním hippie kempu. Večer se tu sešla různorodá společnost. Od Holanďana až po Rusa. Ale všechno bylo úplně na pohodu. Krásně jsme se vyspali. Tak jsme opět zabalení a připravení vyrazit. Bůh ví, jestli se ho nestaví tady pro sebe. Místní turečtí muslimové se tady pěkně svolávají na svoje modlitbu a my si tady chlastáme jejich turecký pivo. Ten jo, ale ten, co tady je na tom kole, už ho tam táhnou do mešity. Tady je na kole, už ho táhnou do mešity. To se za chvilku spojí, ta co byla rovně. Tam jsou zase vojáci. Tentokrát nás mapy chtěli vést přímo přes jejich základnu. No tak to nějak kudy objedem. Přes osnatý dráty. No právě. Tak jsme zase na asfaltu, no. Tak pojedeme chvilku po hlavní. Prý Kyperský pyramidy.
Ještě pár kostelíků v turecké části. Tak schválně, jak se k tomu chovají. To bylo 1908. Jo. Kromě pár holubů tu nic není. Časem asi někdo stejně zajde. Když Biky Packer přestane šlapat, tak si zaslouží večer taky trošku... Co? Zasloužené odměny. Jo, Kačenko? U nás žebrají psy a tady žebrají kočky. Co byste chtěli? Sednem si tady. Ráno ještě musíme doplnit zásoby. Pomalu nám docházejí duše. A pak už se jen vymotáme ven z Nikozie uličkami starého města. Ale ovoce, zeleniny, no, ty to mají nádherný.
Ekologická likvidace autovraků krajiny Nikozije. Pěkný vrakovišťátko. Tak tohle byla fakt velká a moderní mešita. Katka dostala nápad podívat se dovnitř. No, byla v kraťasech a v tričku bez rukávů, rychle a nekompromisně vykázána už z nádvoří. Kačenko, co bylo tady? Tady byla zavřená hospoda. Já se tady svalila vedrem na práh a najednou se dveře otevřely a pán nám dělal super obídek. Takže jsme si Kafičko. zase nadlábli a jedeme dál. Který nám Někam. otevřeli, když bylo zavřeno. No, Je tam neuslík. nesmíš odmítnout hosty, tak nás neodmítli. Teď jdeme nahoru zase. Prostě po naučenicky se tam k tomu prahu vyvalit se u prahu. Jediný stín, co tady je, jsem já. Ono jo. Agios Makarios, zřícenina makedonského kláštera a naše dnešní místo na spaní. Tak dneska budeme tady bydlet. Nebo tamhle u bazénu. Klíváme kola, jdeme pěšky. Tak jsme se ještě vydali na pěší výlet. Tady se možná našli ještě pěknější pácek na spaní.
To nevyprskne. Tak já vyrážím, jo? Mě doženeš určitě do toho kopcu. To určitě. Ne, koukej na mě počkat. Teď máme 6,25 km. 240 km. Porovnání dvou světů. Jednoho, co tu byl, a jednoho, co tu vládne teď. Hory jsme vyjeli a zase opustili. Jak doma na polňačce. Ještě, nebo už? Po dlouhých kilometrech vytoužený krámek s živou vodou z Efesu. Tak jsme se trošku občerstvili a čeká nás druhá půlka dnešního dne. Máš to, Kačenko? Musím tam dát zase něco. Co tam mám uložit teď? Jaký místo? Kačenka papá. Ona nepapá, ona se nadspává. Ona přímo žere. A upíjí mi pivo. Z Efezu. Pouštíme pevnost. Jdeme přístav. A jsme zase zpátky na jižní části ostrova. Asi nejvíc turisticky profláklá oblast. A tady se mi moc nelíbí. Tak radši rychle pryč.
Poslední noc je za náma. Svítá a my vstáváme. Pletenec. Tak sice stáváme za svítání, ale vyrážíme za plnýho poledne. Dneska pomlázka nebude, Kačenko. Marťas, tak dáme si nějakou větev, neutrhni. No, ještě uvidím. Ve Španělsku jsme udělali pomlázku. Takhle schnu. Nemám. Co nemám? Kačup? Kaču. Kaču, kaču. Kaču, kaču, kaču. Kaču, kaču, kaču. Jak je šusta? Tak co ty, námořníku? Dostaneme se dál? Něco na ten způsob, že je pondělí 1. dubna, jsme asi 6 kilometrů od Orokliny, od Roklinky, kde máme u přátel schovaný kola, krabice na kola, takže už to jenom dojedem A kdy přijde ta pomlázka? Pomlázka, no 1. dubna velikonoční, tady nic není, to bych vzal tamhle nějaký proutek s trnama. Tak asi to apríl nějaký, jo? No. Asi apríl. Takže tím končí naše kyperské dobrodružství.
Ostrov se nám celý skoro oběd nepodařilo, něco jsme vynechali. Něco To, co ne. jsme měli původně v plánu, něco jsme se zase přidali navíc. Takže dojedeme k pupákům, zabalíme kola, domluvíme se na odvozu a zítra ráno v 6 nám to letí. Zase máš to proslovy. Dlouhý, Dlouhý. tak něco vystříháme. No, shrnutí na závěr. Myslím, že to pro mě byla jedna z nejtěžších cest. Stárneš? Asi stárnu. 2 roky od Španělska se projevily. A nebo poslední 3 dny nad 30 stupňů horka taky asi hrály svoje. A ještě koupit nějaký vínka. Nakoupit vínka domů. All my bags are packed, ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye.